ta Staffordka, to má podobnou hlavu. No, ježišlo. Všichni bulové. To je tam hodně vidět, jako ten bul je tam vidět jako dost. Tohle ty si pejska. Velikýho, to je jak besínka taková. Ano, to je šikovné. Protože by mu to zůstalo. Jako on ani nemá problémy s kontaktem, tenhle ten malinký. Já to jsem zatím viděla, a to je pejsek, ale ty pejsci přišli takový jako vůči lidem sebevědomější. Jo, je to fakt, je to úplně individuální. Je to každý pes je jiný. A každý vrch je jiný Ale a plachá fera vám dá dobrý štěňata a dobrá fera vám to úplně tenhle ten je teda rozhodí. bombácký, opravdu. No. Jeho máma má ZVV1 a jeho děda v rodokmenu má i po 3. Takže tam prostě nějaký dlohy teoreticky by tam měly být. Vlastně 2 tam má, 2 i po 3. On tam má vlastně Hasa, sladenský záře, přes mámu a má tam Herald, hoště, že jo. Tak už půjdeme do Takže ročníka. tam nějaký dluhy možná jsou, ale u těch převeček je to. Já to moc nevěřím. My jsme dělali, vlastně teď jsme nechávali utrácet 12letého Belgičana. No ten má portek. A ten je, počkej, a ten byl v podstatě to samý. Hrozně podobná povaha jako. Jako to čevečko. No, Maxi. taky takovej plachej a prostě takový rezervovaný a to. A portek je to tak šikovný. Ona by neškrápla malýho, že škrápla zále. No, Tak je šikovný, ano. Tak je šikovný. No, ano. Pustit to.